bratří Martinu Stáhalíkovi. Absence českého skyboxu v Japonsku připravila tuto skupinu o absolutní prvenství a posunula je na celkové třetí místo. Mohu přivítat dva členy skupiny Skybox přímo již tady u nás ve studiu. Vítám vedoucího skupiny, pana Jiřího Tlustého, a mistra světa z roku 95 Martina Stáhalíka. Dobré odpoledne, pánové. Dobré odpoledne. Na úvod bych se chtěl zeptat, jak zaznělo i v tom příspěvku, proč jste absentovali v Japonsku? No, já vás malinko opravím. Já nejsem člen skupiny Skybox. Vítám solovou akrobaci, za skupinu Skybox je tu pan Tlustý. Takže... My jsme absentovali z toho důvodu, že jsme nebyli schopni z Číny přepravit letadla do Japonska během 14 dnů. Ty konkurence naše, akrobatické skupiny z Británie a z Francie, měly vypůjčená letadla od Rusů, takže jenom přeletěli sami a soutěžili. To je určitě velká škoda, že jste se nemohli zúčastnit, ale přesto budeme si povídat o té skupinové akrobaci. V čem se liší od té individuální, jaká jsou specifika, když létají čtyři letadla pohromadě, na co si musí dávat piloti největší pozor a jak to celé probíhá, ta komunikace? No tak hlavní rozdíl proti solové akrobací, skupinová akrobací je, bych řekl, náročnější na psychiku hlavně. Na fyzickou kondici je náročnější solová akrobací, protože tam jsou mnohem větší přetížení, ale na psychiku je náročnější skupinová akrobacie, protože přeci jenom ty letadla jsou poměrně velmi blízko sebe a každý nepatrný, nesprávný pohyb by mohl skončit velmi nepříjemnou nějakou kolizí. Jaké rozestupy tam mohou být mezi těmi letadly? Standardní rozestupy jsou metr, dva, půl metru, podle toho, v jaké figuře. A jaké figury vlastně se dají dělat v té skupině? Naše skupina předvádí vlastně všechny základní akrobatické prvky ze solové akrobacie, kromě kopaných, a všechny ty standardní prvky létáme. Kdybychom se měli podívat trošku do historie, jak skupina Skybox vznikla, jaká je historie? Rodný list skupiny je od roku 1960, kdy jsem založil vlastně akrobatickou skupinu pod tehdejším názvem Box Trenér. No a s vývojem se z ní stala skupina Skybox, vyměnilo se letadla asi třikrát, čtyřikrát. Teď létáme na letadlech české výroby Zlín 50 LX. Vy jste vedoucím té skupiny, jak jsem řekl v úvodu, takže ostatní piloti vás musí poslouchat. Jaké povely jim dáváte, jak probíhá přesně ta komunikace, co je vlastně vaší úlohou jako vedoucího pilota? Já jsem zodpovědný za provedení celé sestavy, za bezpečnost letu, za dodržení výšky, dodržení prostoru, a komunikace probíhá v tom smyslu, že máme nacvičený vlastně standardní program, který se nepatrně mění vlivem počasí, vlivem větru, abychom se nepřiblížili k divákům. Jestliže to je standardní program, tak se piloti řídí jenom mým letadlem. Žádné povely do rádia neprobíhají. Jestliže potřebuji něco změnit, nějakou figuru, tak je předem informují rádia. Teď bych se zeptal Martina Stáhalíka. Já už jsem říkal, vy jste mistr světa v té kategorii Advance, lítáte tedy solově. Jaká jsou pravidla té celé soutěže? Pravidla jsou taková, že je to vlastně... Pokud se bavíme o Grand Prix, tak je to mistrovství světa, které je vyhlášeno pro úzký okruh pilotů, který vybírá Mezinárodní letecká federace. Takže vlastně se nemůže nominovat klasickým způsobem pilot za danou zemi. A součástí té nominace, nebo vlastně ten pilot je vybrán díky výsledkům v klasických mistrovstvích světa a Evropy v letecké akrobaci, co se týká jednotlivců. No a díky taky tomu, že lítá třeba bezpečně, jo. Protože ta Grand Prix je vlastně taková Formule 1 a snaží se o popularizaci té letecké akrobacie, takže se to lítá celý v zajímavých lokalitách, ne třeba nad letištěm, lítá se to nad jezerem, nad závodním okruhem pro závodní auta, lítá se to níž podstatně než klasický. Diváci si určitě na našich obrázcích mohli všimnout, že za tím letadlem je neustále
Kouř, jak se ten kouř vyrábí? Je tam zařízení na vyvíjení toho kouře, v podstatě parafín, parafínový olej se stříká do výfukového potrubí čerpadlem elektrickým. Důležitou součástí celé té soutěže v letecké akrobaci je také hudba. Lítáte tedy na hudbu, jak tu hudbu vybíráte, jak synchronizujete tu celou sestavu s tou hudbou? Je to specialita právě toho Grand Prix, to létání na hudbu, jak už jsem řekl, díky snaze zpopularizovat tenhle ten sport, aby to bylo zajímavější pro diváky. Ta sestava na hudbu musí trvat mezi 3 až 4 minutami, takže je kratší než klasická soutěžní sestava v klasických soutěžích nebo v klasickém mistrovství světa. A tu hudbu se vybírá pilot sám, vybírá si podle svého naturelu, podle toho, podle možností stroje taky, protože musí sladit figury, který lítá na tom nebi s projevem hudebním, to znamená dynamičtější hudbu přiřadit k dynamickým figurám a obráceně. A je to i hodnocení, je to jedna ze známek nebo jedna ze součástí hodnocení toho letu je sladění té hudby s letem. A lze to vůbec sladit tu hudbu s tím letem? Vy hudbu slyšíte během letu ve sluchátkách, ale máte nějakou bezprostřední možnost na tu hudbu reagovat, nebo to musí být tak perfektně vlastně ve vás zakódováno z toho tréninku? Samozřejmě tam dochází k určitým úpravám i v průběhu soutěžního letu, nehledě k tréninku, kdy ten pilot teda si musí ten let na tu hudbu natrénovat, protože vždycky ty podmínky jsou trochu jiný, vždycky fouká trochu jiný vítr, je jiná teplota, takže musí si upravit, ten pilot musí třeba přistoupat a tak dále nějakou stoupavou figurou, takže musí být schopný zaimprovizovat na tu hudbu, nicméně základ je daný v tréninku. Zeptal bych se pana Tlustého, jak dlouho vy už se vlastně věnujete letecké akrobaci a jak často trénujete? Já jsem vlastně nejstarší pilot celé té akrobatické skupiny Skybox, jediný, který vydržel od roku 1960. No a už je nejvyšší čas, aby mě někdo vystřídal, bohužel špatně se hledá náhradník, už jsme loni hledali a pořád se nám to nedaří. No a trénujeme každý rok po zimní přestávce a trénujeme z toho důvodu, abychom obnovili návyky na to létání, aby tělo si zvyklo a přizpůsobilo se zase velkým přetížení. Kolik letových hodin tak za rok nalítá sportovní akrobat? Tak 70, 80 podle toho, jaká je sezóna. A já myslím, že létání, ono to asi ze země tak nevypadá, že to musí být velice náročné na fyzičku i kvůli velkému přetížení. Jaké přetížení vlastně v letadle na pilota působí a jak trénujete tu fyzičku a tu odolnost vůči těmto tlakům? Jedině tréninkem, ustavičným tréninkem a to tělo si, já říkám, to tělo si zvykne, udělá si ty protilátky, protože na jaře při tréninku se nám vždycky stává, že vlastně člověk při velkém přetížení ztrácí zrak. Ale během času se to všechno srovná, ztratí a během celé sezóny už se to nikdy neopakuje. Martina Stáhalíka bych se zeptal, co pilot dělá, když ve vzduchu ztratí zrak, nebo často se stává, že opravdu chvilku pilot ztratí vědomí, to je asi pak s tím těžké. S tou ztrátou vědomí to není tak hrozný, k tomu nesmí nikdy dojít, ten pilot to nesmí nikdy nechat dojít tak daleko. A s tou ztrátou zraku v podstatě jde o to, že pilot ví, v jakých situacích k takovému blackoutu může dojít a musí se snažit toho vyvarovat. Samozřejmě v případě tréninku to není tak hrozný, protože lítá výš, je připraven před začátkem sezóny na tu situaci, že to může nastat. Jinak se musí snažit tomu vyhnout, protože lítáme do přetížení plus až plus 12, minus 10, 11 G, což jsou obrovská přetížení a ten organismus opravdu dostává zabrat. Ale pravdou je to, že zkušený pilot při vystoupení i při soutěži k tomu nikdy nenechá dojít, aby prostě ztratil zrak, protože to není možné bez vidění lítat. Já vím, že asi se o tom bude těžko hovořit, pomalu náš čas se chýlí ke konci. Ještě na závěr, jestli byste mohl říct nějaký takový zajímavý zážitek z toho létání. Zajímavý zážitek, no zajímavých zážitků samozřejmě se zažije dost, ale jestli myslíte veselý zážitky z natáčení, tak
to asi, no to by diváci nebyli asi zvědaví. Co se týká té rizikovosti, pravdou je, že letecká akrobacie je jeden z nejrizikovějších sportů, protože ten pilot se musí spolíhat 100% na stroj, který je složený z tisíců součástek. A byť by byl sebelepší, tak může dojít k nějakému selhání a s tím teda předběžně musí počítat a musí být připravený na toto řešit. Samozřejmě některé selhání technické už jsou neřešitelné, proto třeba ten pilot musí lítat mimo diváky, ale jeden z nich... Bohužel se moc omlouvám, budu vám do toho muset skočit, protože...